Vítejte u pořadu Extraliga. Já jsem Petr Tomášek a se mnou je tady hokejový expert deníku Sport Pavel Bárta. Ahoj. Ahoj. V čele tabulky je po 8 kolech Plzeň. Ta přitom po 4 kolech měla jenom 2 výhry a 2 prohry. Od té doby ale neprohrála. No, Plzeň po druhý vede tabulku vlastně od začátku sezony a ukazuje tuhletou sérii, že to nebyla náhoda, ten začátek dobrý. A je to takový mix zkušených hráčů a mladých hráčů, kterých tam zasáhlo poměrně dost a hodně se jim daří střelecky. A důležitý je, že ten tým taky získal sebevědomí tím, že se mu povedlo otáčet zápasy napřed Litvínovem, teď v pátek s Brnem doma a v Hradci dal poslední třetině 5-2, vyhrál 5-1, takže tam je i vidět, že sil má docela dost a je to takový hladový tým a myslím si, že ještě o něm slyšíme. To se bude znát právě v těch závěrech zápasu. Je to určitě překvapení teda, ale každou sezonu se nějaký tým takovým způsobem vyletí a je i dobrá věc, že vlastně Plzni se daří i bez některých opor. Teď se zranil třeba Marcel Hossa, který dával hodně gólů, ale Plzeň prostě jede a je takovým zatím travcem první čtvrtiny. Naopak stále se nedaří Pardubicím. Ty v pátek utrpěli debakl s Vítkovicemi na vlastním ledě 1-6. Na což klub zareagoval pokutami a vyrazením Tomáše Divíška. Přesto ale v neděli prohráli v Olomouci, když vyslal na Konráda jenom 21 střel. No, Olomouc je taky další tým, který překvapuje zatím v tom průběhu sezony. Nicméně zpátky k Pardubicím tam nepomohla ta pokuta 300 tisíc zřejmě. Je to, když to prohrává s tou Plzní, to je úplně tým na opačném konci v rozkladu. Prostě není vůbec v pohodě a možná se dokonce dočkáme výměny trenérské první. Čím to, že takový ambiciozní klub poslední roky? Nepovedl se ten začátek, oni v 5 zápasech dali jenom gól, čili tam vlastně evidentní problém. Jeden z těch problémů je koncovka. Nevím, jak to tam funguje v tom týmu. Mají poměrně dost zkušených hráčů, těžko říct, ale ten tým prostě není v pohodě. Potřeba by se nějakým způsobem nakopnout a dostat impuls a tam buď pomůže třeba hráčská výměna nebo právě ta změna na střídačce. Další událostí posledních dnů je další zkrat Radka Dudy. Ten přitom je nejproduktivnějším hráčem Karlovarské energie, ale tentokrát si vybral svou slabší chvilku. No, odehrál 63 vteřin přesně, pak přišel ten úlet. On se to Radkovi někdy stává, nebo čas od času. On jak Karlovým Varům pomáhá, on je velice emotivní hráč a pomáhá jim jak herně, tak těmi emocemi a prací v kabině a vším kolem, tak dokáže zároveň někdy i hodně uškodit. A to je ten případ. Zřejmě to bude šetřit disciplinárka, protože to je závažná věc. Ani pověsti Radka Dudy to moc nepomáhá. Tý pověsti vlastně těmito úlety on škodí nejvíc sám. Když se na to podíváme konkrétně, tak ten úder nebyl buchy jak velký, ale asi pravidlově je to správně. Ne, určitě to bylo posouzeno správně, to prostě takováhle věc se nedělá. To není běžný faul a vůbec nevím, z čeho to pramenilo. Navíc bylo to v zápase s týmem, který je na tom podobně špatně jako Karlovy Vary a Vary vlastně nakonec doma prohráli a tím vlastně se to násobí, to pochybení. Úder hlavou, čili to bylo rozlučení na ledové ploše správně ohodnoceno, či pravidla tento zákrok pamatují, ale je tam jednoznačný trest ve hře. Radek Duda je svůj, takže čas od času vždycky od něho něco přijde. Neděle krom Dudova zkratu přinesla i 3 nebezpečné fauly kolenem. Dva z nich byly také ohodnoceny trestem 5+ dokonce, jeden byl jen za 2 minuty. To je trochu nebezpečné. No, to jsou hodně nebezpečné fauly, tam prostě to může hráči i zničit kariéru. Já jsem, se přiznám, jsem byl v Litvínově na zápase, ale ten zákrok Jurčíka byl vlastně v místě, kde jsme neměli opět tak dobrý výhled. Nevím, co se tam stalo. Názor samozřejmě litvínovské strany je, že to bylo naopak, že spíš Foltín fauloval, záleží na posouzení rozhodčích, kteří to viděli, byli u toho. Ten trest byl, myslím si, odpovídající. Jsou to opravdu nebezpečné zákroky a měly by se trestat. Rozhodčí na semináři před začátkem soutěže byli instruováni, aby tyto případy trestali s minimálně větším trestem, osobním trestem dokonce utkání nebo trestem ve třech. Jedná se o nebezpečné zákroky, kdy často bývá postřížený hráč vyřazen na další dobu.